Messier 5 nebo taky NGC 5904 je kulová hvězdokupa ve vzdálenosti 25 000 světelných let v souhvězdí Hada, konkrétně v části hlava Hada. Od Země se momentálně vzdaluje, a to rychlostí více než 50 km za sekundu. Hmotnost hvězdokupy se blíží hodnotě 860 000 sluncí. S velikostí 165 světelných let patří mezi ty větší. To samé se ale úplně nedá říct o počtu hvězd. Těch je tady asi 100 000, což je stále docela hodně, ale spousta hvězdokupích má víc. Bylo v ní objeveno celkem 105 proměnných hvězd neboli hvězd, jejichž jasnost se v čase mění. Mezi hvězdy, jejichž jasnost se mění nejvíc, patří proměnná hvězda 42 a 84. Jejich jasnost se mění s periodou okolo 26 dnů, a to až o 1,5 magnitudy, takže v minimu jsou až 4x tmavší než v maximu. Mezi proměnnými hvězdami tu je i jedna trpasličí nova. Soustava složená z bílého trpaslíka a hvězdy, ze které si k sobě přitahuje hmotu, takže jasnost soustavy se mění. K dalším pozoruhodným objevům patří i 2 milisekundové pulzary, což jsou pulzary, které se okolo své osy otočí za kratší dobu než setina sekundy neboli 10 milisekund. Okolo jednoho z nich dokonce obíhá buď bílý nebo červený trpaslík. Nachází se zde i spousta modrých opozdilců, což jsou hvězdy, které se zdají být mladší než zbytek hvězdokupy. Stáří hvězdokupy, které je možná až 13 miliard let, z ní dělá jednu z nejstarších hvězdokup. Na obloze je vidět i z Česka, ale na pozorování okem je až moc tmavá. V malém dalekohledu je vidět jako mlhavá skvrna, větší dalekohled ji rozloží na jednotlivé hvězdy.